Výjimečný nález při odkrývání hrobů v Irsku. S těmito ostatky bylo zcela zjevně zacházeno násilným a agresivním způsobem. Vyvolal mezi odborníky řadu dohadů. Tohle je pravděpodobně nejneobvyklejší způsob pohřbu, jaký jsem kdy viděl. Panuje silný strach z upírů a revenantů. Je to velmi odhodlaná snaha udržet toho člověka pod zemí. Kostry upírů. V sobotu ve 20:30 na CS Mystery.